Ještě jsme neodpálili žádnou, že jsme neodpálili. Tak třeba hodně by nikomu nevadili. Kolik tam je to? Až budeme ty peníze. Já vím, že ale technický chloupů máš velmi. A tady je postav. Ale ACDC jste křičeli, že jo? No. No, to je rocková kapela, ne? Ano, Nám taky jako ACDC. Znám ty kudo, ty vole. Zpívat tu kapelu nahlas. ACDC, no. Ne, ACDC. Ani jednou. ACDC jsme řvali. Proč jsme neměli důvod, když tu nebyli, proč my jsme jim to zvali? Jsou to idioti. No, jasně. Já buďte víc tomu, my to ukončili. Keby, hoď. Vypísko! To co já mám dělat? Tak jsme byli smělí, že Já to vím, ale víš co, tady si lidi skyžou na bordel. A teď ještě není 10. Ale počkej, až odjedou ty policajti. Máme ti frajerů? No, musím se Není ani 10 ještě, co chtějí? Ať odjedou ty policajti. Komu se to nelíbí, ať mi prdel políbí. A mě taky. A třikrát! Jsem se ani nevyfotil psychologie, víš to. No jasně. Co bys z toho měl nějak